dneska na Oro, dneska tu máme nové video a dneska tu máme video na konec prázdnin a je to taková speciální hra. Dlouho jste tu neviděl žádnou sandbox hru, tak tomuto se říká Creativerse. A je to takový vylepšený Minecraft, takže nějak bych to nerozkecával, o co tady v té hře jde, asi víte, já vám to řeknu, až když se to bude nahrávat. Takže v této hře jde úplně o to stejně jako v Minecraftu. Je tady mnohem víc mobů, teda aspoň mně to možná přijde. Tak, přeskočíme. Je tady prostě jako, že prostě ten kreator se prostě narodil, prostě že se zrodil kreator. A to jste jakoby vy, nebo teďka vlastně já, nebo prostě my. Takže jak vidíte, není to jako, že to. Jo, mimochodem máte tady 1000 životů a máte tady limitovaný běhání, stejně jako v Minecraftu, ale v Minecraftu je to jinak, tam vám ubývá hunger a tady vám ubírá síla. Teda tady vám mizí síla. Takže, jak vidíte, tak tady je nějaký zlatý prase a ty mobové strašně moc ubírají, takže tady fakt musíte se prostě naučit zabíjet ty moby. Protože to fakt není lehký. Jak vidíte, tak mi to prase ubralo 200 životů, takže fakt to není lehký. Mimochodem, ovládání je lehký. Tabem se dává mod, jakoby, kdy můžete zabíjet ty moby. A jak vidíte, tak to je prostě stejné jako Minecraft. Je to ve 3D. Minecraft je taky ve 3D, ale co to je taková ta next gen, víte co myslím. Tak, natěžíme si dřevo a potom si ukážeme, jak se tady kraftí. You discovered the touchstone. Dobrý. Touchstone bude něco jako, že si tam prostě dáte lokaci. Ty vole. Každopádně já bych sem šel do toho inventáře. A tady se můžeme, mimochodem je tady i store. Ale mám tady fakt jenom tyhle ty věcičky, jinak jsem si nic nekupoval. Protože mi přijde, že už to potom ztrácí smysl. Protože si nakoupíte prostě a co s tím potom. Mimochodem je tady i pro mod, kde potom vlastně něco dostanete. Kde něco dostanete. Dostanete, počkat, hned vám to řeknu. Jenom třeba ustit. Surface. Jo, takže potřebujeme vajny. A jsem zapomněl, co jsem říkal, to je fakt výborný. Jo, že když máte to pro, tak si můžete, tak dostanete prostě nějaký věci. Dostanete glider, který teďka nemám, jakoby, protože ta hra je free to play, dám vám odkaz do popisku. A ta hra je free to play a když si koupíte tu pro verzi, jakoby ten upgrade, tak dostanete glider, co takový Fortnite, dostanete glider, hele, a tohle to je dutý, dostanete glider, dostanete prostě nějaký výhody, že máte o 100% víc tý síly, jakoby, prostě a tak dál, ale prostě mi už to přijde, že to potom už nedává smysl hrát. Jo, hele, a máme to, máme vajny, máme vajnos. No copyright. Tamhle jsou taky. Ne, to nejsou oni. Dobře, ale jdeme do toho inventáře. Uděláme si meč. Tak, máme jeden meč. Tak, vidíte, že tady potom si to můžete takhle dávat. Takže já si dám to ičko. A mám ho equipnutý. Takže když dám takhle battle mode, tak mám ten meč. Tak to je ale hustý. Každopádně měli bychom si postavit baráček už. Pomalu. Takže uděláme si barák. Jo, jsou tady blueprinty. Takže vy si můžete postavit baráčky. Podle nějakých těch blueprintů. A ještě si k tomu můžete koupit jakoby bloky. Jo, a my potřebujeme wood wall. Budeme mít toho hodně. OK. Tak. Třeba zjistit, kde to je. O, tak to je, toho je ale hodně.
Tak a jdeme si postavit baráček. Postavil bych ho... Prosím tady. A k čemu je teda tohle? Tak. A tady nás to teda bude dávat a postavíme si baráček tady. A mimochodem, pokud tohleto video není myšlený jako série. Ale pokud byste chtěli pokračování z téhle hry, tak jsem schopný ho natočit, jo? Takže jestli chcete pokračování, tak tady dejte třeba 5 lajků. Takže 5 lajků a napište do komentářů, jestli chcete pokračování. Nemusíte to psát, já si zkontroluji, jestli tady bude 5 lajků, ale bylo by dobrý, kdybyste napsali, jestli tu hru fakt chcete ještě vidět jednou nebo víckrát. Kdyby to byla taková menší série, třeba zase. Tak. To je všechno, co jsem k tomu chtěl říct. A měli bychom se pomalu dostávat domů. Takže já se tady dotěžím toto. Mám lepší meč. A Woodrod. To je co? Procesor. Kde udělám procesor? Třeba nějaký procesor. Used to build. Wood table, wood wall. No, tinker wrench. Blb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 l
Je tady toho hodně. Procesor potřebujeme. Ok, takže máme procesor. Tak, máme procesor a je to... Jo, je to crafting station. Takže máme ten crafting table, jak jsme hledali. On se to teda asi nemenuje. Asi očividně se to nemenuje. Crafting table. Tak, blueprints, back, bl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 
build a uděláme zase toto. Víte, to tady fakt není těžký získat nějaký suroviny. Jo, torčky. To se bude hodit. Takže craft 8, tak to stačí. Tak. To stačí. A vezmeme si torčky. Teda za prvý, zastavíme to tady. Nechci tady mít díry v tom. Tady je furt jedna díra. Teda tímto to chci zastavit. Tak a teďka sem hodím ty torčky. No, super. To je nádhera. Se to tu osvěcuje. To jsem úplně udělat nechtěl. To jsem nechtěl udělat. Jak vidíte, tak ono to osvítí fakt málo. Tak je to aspoň realistický. Tak jako torčka vám neosvítí celou místnost. Tak hele. Sem trámy, aby tady fakt nebyla žádná tma. A na zemi je furt tma. Tak dáme to na zem. Nechceme tmu, nemáme rádi tmu. A sem dám jednu. Sem dám jednu. A sem dám jednu. Interact. OK. To je hotovo. To je nastavené, takže když umřeme, tak nás to hodí sem. Tasks. Complete. A hodí mi to něco, hodilo mi to 50 coinů. Hele, takže vy za každý quest dostáváte coiny. A potom z toho storu si můžete kupovat věci za ty coiny. Což je ale jako zase dobrý. To podle mě nebude nějak extrémně jako pomáhat hře, ale jako ty itemy to asi pomáhat bude. Extraktor pack, super extraktor. Hele, tak to se asi nakonec hodit bude, ty coiny. No, OK. Psychodex entry to inspect. Complete it. Whack. Creature with your weapon. OK, tak to bude v pohodě. A teďka si sem dáme ten crafting station. Dá prostě ten station. A trochu bych si upravil inventář.
Takže listy nepotřebujeme. Toto nepotřebujeme. Toto nepotřebujeme. Toto nepotřebujeme. Toto nepotřebujeme a toto. Potřebujeme jakoby. Tak a dáme sem ty healed potiony. A toto. A máme tady nějaké dřevo, takže dáme ještě craft, uděláme si tady zdi. Ne, wood walls. Dobře. Máme toho hodně, přece jenom. Tak, OK. Všechno se hodí. A teďka, hele, trochu se to seká. Doufám, že to nebude sekat na videu. Protože těch torček je tady fakt hodně. Tak, super extraktor jsem dostal. Procesor, potřebujeme ten procesor někam dát. Nevím, jestli jsem dal sem. Tak, interact. A v tom procesoru. A co s tím procesorem? Oh! Tak, jaký tomu dáme jméno? Kraftítko. Ok, už to. To si děláš se. Ok. A co se dělá s tím procesorem? Když tam vrazím něco. Yellow pigment. Vůčkolum, co to je? Zkusíme to. Hej, tak to jo. Ono to nekraftí, jako vy si tam nemůžete kraftit. Ale ono vám to dává, teda můžete kraftit, ale je to sice omezený, ale ty vole. Jakoby dostáváte jiný bloky. A toto můžu ještě předělat. Tak. Takže tam dám toto. Tak to udělá něco takovýho. Hej, tak to mě ale fakt zajímá. Uděláme toho co nejvíc. To bude něco jako prostě kruh z toho. A to mě zajímá, jak to bude vypadat. Kámo. Ok, jsem zpátky, už je to hotové. A o co jde, tak jsem teďka to stříhl, aby jsem mohl. Jo, to je jakože balík. Tak to jo. Jo, co jsem teďka vyráběl, co jsem teďka dělal. Teďka momentálně jsem vypnul video, aby se to nesekalo. Aby se to nelagovalo. Protože jak víte, tak já vždycky, když točím 40 minut, tak se to potom začne lagovat. Tak možná se mi teďka laguje hra, ale video by se lagovat nemělo. Tak, a teďka se podíváme znovu do toho craftingu. A já bych si vycraftil třeba stůl. Jo, na to nemám věci. Collect. Tak, OK, a jdeme si udělat konečně ten stůl. Takže craft. Jo. Stack stone wall, takže máme už i kamenou. Wood trap. Trapdoor. Jo, takže to je super. My si můžeme udělat i dvíčka, jakoby, že tam třeba si nahoře udělám dveře. Ale tak to asi udělám potom. A kam dáme ten stůl? Dáme ho sem. Tak, prostě tady máme wood table. Ani trochu nechápu, co jsem si pomohl, nebo k čemu je, ale dobře. Tak, Mko, tady máte jakoby tu mapu. Tady vidíte, kde jsme. Jo, pec. Tady vidíte jakoby i kde jsou zvířata. Forest unclaimed, unclaimed. Můžete si i claimnout nějaký místo. Ale to je pro ten multiplayer. Jakoby myslím, mám takový pocit, že to je k tomu multiplayeru. Kolikrát ještě k tomu přijdu? No OK. Podíváme se, co tady můžeme ještě udělat. Je to celkem sranda. Zabíjet ty zvířata. Protože to je zase něco jiného. V Minecraftu máte meč a máte takový animace a
Je to, tohle je prostě něco jiného než Minecraft. Má to stejný princip hry, je to víc mobů a prostě máte takový jiný pohled na tu hru. Prostě Minecraft je prostě... Hele, tamhle jsou modrý. To jsou ty těžký. Jo, a rozbijeme ty mushroomy. OK, a tamhle máme barák. Zkusíme zabít nějakýho modrýho? Jo, hele, mám sníst houbu. Tak. Complete. Tak, a můžeme si jít nakoupit do shopu. Home sweet home. Endcraft solid house. Musím si ale... Jo. Takže, OK, vůbec mi to nedělá problém. Jo, hele, nový meč. Obsidian sword. Okay, jak víte, tak tady prostě časem máte nový a nový věci. Tak, ale já bych pokračoval dál a šel by sem do těch hor. Tamhle máme domeček. A tady jsou ty svině. Ty už jsou fakt že těžký, jo. Že bacha na to. Teda byly těžký možná, teďka nebudou tolik. Ty ubíraj celkem solidně. Je schopný vás zabít na dvě rány, když se nebudete jíbat. Tím za ten bych nenačel. Hele, vidíte to? Jo, dobrý, jsme doma. Ale kašleme na to, máme quest datovej. Takže vykraftíme si ty... To dřevo si vykraftíme. The foam creatures, OK. Uděláme si to dřevo. Aby to bylo spokojený. Tak jdeme na to, jdeme dál, potřebujeme dřevo natěžit. Tak a... tady to bych možná opravil. Jo. A udělal bych si... ledr. Kdybychom se chápali, tak ledr. Wood rod. Twine. Tak, neuděláme si ledr. Uděláme si wood floor. Teda... wood wall. Tak. To bych udělal i tak. Pochodem jak... Já jsem si teďka Když máte toto. A craftíte. Nevím, jak se mi to podařilo, ale viděli jste tu animaci. Jo a teďka... Jak to uděláme, hele? Jak to provedeme? Abych to možná trochu zvětšil, ten barák. Hele, Bůh. Každopádně není to nějak game breaking, prostě tam ta torčka. Ucherem. Mám pocit, že tady je něco jako... Ne. Jo? Nevím. Ok, radši nevím. Takže store, lomítko. Nefunguje to lomítko, to je druhý lomítko. Tak, jdeme do storu. Teda jdeme si redeem note quest. Look above. Collect flowers. OK. Se mi teďka... Nula mi to... Ne, 10. Hele, tak podíváme se do toho storu. Máme 150. To už jde. To už je takový jakože... Víte, jak to myslím. Prostě, že už se s tím dá žít. Že už s tím něco i koupíte. Podíváme se do toho shopu. Jsou tady nějaké ty explosive packy, recipes. Forbidden City Bundle.
Items include. Co mi to dá? Jo, toto je dobrý. Toto je fakt dobrý. Ta animace. Jak prostě je to úplně vysmátý. Co to je? Ochranem potom už budu mít... Kolik? Brrm, mám 150... 100, 300... 250. Pak si můžu koupit toho Grim Reapera. A to bych udělal až v příštím díle. Teďka byl ministři, který jste možná ani nepozřeli. Aby to video bylo v pohodě. Tam mám barák, dobrý. Já vím, já se furt koukám, jestli kde mám barák, prostě. Tamhle je takový vyupgradovaný žlutej lífis. Takový hnědej. Tady spíš takový bronzovej. Nocherem doufám, že se to tady neseká, protože potom bych to video asi ani nevydal. To by prostě nemělo smysl. Kámo, tak ten je... Tak to byl jiný týpek. Kolik mi ubral, cože? Nevím, jestli mi svítili nějak blbě oči, ale jako... Mám pocit, že mi ubral 500. Nebo možná mi ubrali předtím a já jsem to nepozřel. Quest complete, nebo co to bylo? Ještě dva lífesy. A ještě potřebuju ty kytky. To je jenom líf, co? No, to není ono. Ale tamhle to vypadá jako kytka. Jo. Že bych dal oba ty challenge. Teda spíš questy. Jsou questy, to nejsou challenge. A tenhle ten mob mě celkem zajímá. Jestli je nějaký hardcore. Do hajzlu. Hlavně za mnou nechoď. Kde mám barák? Tak jsme se, dámy a pánové, ztratili. Tak hele. Interact. A cože mám teda vyrobit? Mám udělat ten procesor znovu, no dobře. Stone potřebuju. No to je fakt super. Kašleme na to. Uděláme to v dalším díle, lidi. Uděláme ty bootsleby a zbytek v dalším díle. Důvod proč? Protože tam bylo to monstrum, který je úplně neodkopnutelný. Tak uděláme ty bootsleby. Ať to máme z krku. Kousek udělám mimo video, takže prostě za kamerou. Takže ty leafy si udělám za kamerou. Dobrý, nezůstalo to tam. Ty leafy si udělám za kamerou a ten procesor taky. Takže budu mít 300 toho. A no nic, tady bych to video asi ukončil. Takže pokud se vám dostat like, se vám dislike. Pokud se vám můj kanál líbí, dejte subscribe. Pokud chcete pokračování z této hry, tak mi napište do komentářů. A nebo asi určitě dejte 5 lajků. I pokud by tady byly 4,5, tak určitě vyjde pokračování, pokud byste chtěli. No pokud vás to nebude bavit, tak nemá smysl pokračovat v téhle hře a přesuneme se zpátky k jiným hrám. Nic, ale tady bych to video, tak teda sorry. Sorry, že mluvím tak debilně. Takže tady bych to teda ukončil, jestli prostě dáte dislike, pokud se vám můj kanál líbí, dejte subscribe, budu strašně rád. Takže já se s vámi loučím, smějte
No a čau, čau, čau. Čau.